Toto video vám přináší AppGallery. Nebyl by měsíc, kdyby si pro vás v AppGallery nepřipravili výhodné slevové kupony a cashback akce na nákup dobrůtek ve hře. Až do 30. července máte možnost ušetřit až 30% z ceny balíčku díky slevovým kuponům a zároveň získáte 5% cashback v podobě Huawei Points. Jeden Huawei Point rovná se 1:1 vaší lokální měně, ať už to je koruna nebo euro. Všechno potřebné info s odkazem na event a AppGallery Discord najdete pod videem. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa. A my pokračujeme. Jinak já jsem vám to vlastně čet ještě neříkal, že? Ale já se vám to už můžu pomalinku říct. Už před nějakou dobou tak mi bot psal jeden sápek z VGčka, který prostě spravuje komunitní kontributory na Discord, který máme, že by nám byli schopni zařídit lístky na Gamescom. Já jsem si řekl jako, že ne, prostě nikomu jsem nepsal, řekl jsem si fuck it. Nebudu, jako, německé drahý, moc se mi to nehodí jako ani jako časově. Nicméně, potom mi napsal týpek přímo do PMka, že by mě tam jakožto jedinýho českého kontributora chtěli, že Česko je od Německa relativně blízko, že jo, sousedící země. A nabídl mi kompletní proplacení cesty a ubytování a VIP lístek na všechny 4 dny Gamescomu a účast na jejich VG stage a 25. VG community party, takže party s Alexandrou. Takže to vypadá tak, že 23. pojedu do Kolína nad Rýnem s kámošem a budu ofiko účastníkem Gamescomu. Což je fajn. To je poprvé, co mě takhle někam pozvali na akci. Takže pak bude několik dní off, ale na druhou stranu se vám pokusím udělat z toho nějaký content, vlogísek, videjko, možná nějaký stream, uvidím něco takového. To je tak, už je to tak nějak potvrzen, už o tom asi můžu mluvit, takže Xer bude na Gamescomu. To nebyla ta hra, no, tohle. On se zastaví, on je god. Stream na IG, no já nevím, jak to tam bude s datama. Protože, že jo, roaming. Nevím, jestli se mi bude chtít kupovat si simku německou s datama. Takže možná jenom vemu gyroskop a budu jako natáčet něco. A jsem jako, ještě mi týpek nechtěl říct program, jakože co se tam bude dít přesně. Jsem zvědavý, jako co tam bude toho 24. za ten hlavní program, kde musím být. Týpek psal i něco o tom, že budu mít nějaký speech na stage pro lidi, tak to jako absolutně nepřipadá v úvahu. Myslím si, že moje angličtina není na speech projevu. Neplatí roaming projevu stejně jako pro ČR. Takže by to mě v Německu musíš na simku mít ověření přes poštu nebo videokol, tak bacha na to. Já nebudu kupovat německou simku. To radši prostě nebude stream a udělám z toho videjko. Nebo jako předpokládám, že tam budu jako natáčet něco tam, jako je to Gamescom, tam jsou zvyklí na to, že tam prostě chodí streameři s IRL setupama a tak. A jsem zvědavý, jestli tam potkám nějakého třeba velkého streamera, nějakého známého. A nemyslím tankovýho, myslím jako z Twitch scény. Ale je to tam strašně drahý. Nejlevnější Airbnb na 3 noci jsem našel někde 25 kiláků od Kolína nad Rýnem za prostě 9 000. A já mám jakoby budget, který mi proplatí, který prostě když přesáhnu, tak už to budu muset jako financovat ze svýho. A fakt je německokurevský drahý, co se ubytování týče. No, tak celkem v pohodě cena. Jo, počkej.
Přikázano. To je prostě bullshit, kámo. 7K za noc. Kámo. Prostě fucking Německo. Nevím no, to ubytování bude možná trošku kancíř. Hlavně ještě nemáme nic buknutýho a tak. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.